Naskočit do již rozjeté herní série s unikátním příběhem nebývá jednoduché, obzvláště pokud narazíte na známé postavy z předešlých dílů. Obával jsem se tak, že se svým minimem znalostí o sérii Gears of War budu ztracený v té hromadě dialogů a přestřelek. Vývojáři naštěstí s tímto faktem počítali a hru přizpůsobili pro nové publikum. Příběh, založený na konfliktu mezi dvěma rasami, se tak stává příběhem o rodině. Tempo hry naštěstí nezůstane pomalé a vy si tak budete moci naplno vychutnat rodinné drama v plné parádě. Holy shit. Hned po spuštění jste vhozeni do akce. Prolog se s ničím nepáře a hned vám představí hlavní momenty předchozích dílů. Uvidíte staré známé a hlavně zjistíte, jak celá hra funguje. Po zbytek příběhu budete hrát za JD'ho Phoenixe, syna známého Markuse, který byl protagonistou předchozích dílů. I když oba dělí několik let, krev se mezi nimi nezapře, chování je velice podobné a místy až totožné. Uvěřitelnost chemie doplňují vedlejší postavy s vlastním charakterem. Krom hlavní dvojky se zde objeví také mladá a odvážná Kate Diaz, která má k JD'mu velice blízko. Chemie zde prostě funguje. Znají se už delší dobu a oba dva by pro přátelé a rodinu položili život. Všechny tyhle postavy jsou hlavními hybateli příběhu, což se nedá říct o jejich nejlepším kámošovi Delovi, který pouze doplňuje prázdné mezery v dialozích. Ono to ale nečekaně funguje. Po 25 letech znovu přicházejí lokusti. Pro ty, co neví, jedná se o hlavní záporáky a zaútočí na vaše město. Unesou matku Kate a vy se vydáváte na jednu velkou záchrannou misi. Jednalo by se o obyčejný příběh, který naštěstí zachraňují momenty, které se nečekaně objeví a dost pohnou dějovou linií. Například se podíváte do obrovského hnízda emzáků. Děj tak dobře staví pilíře pro další možná pokračování. Budování atmosféry jde ruku v ruce s prostředím a jeho vykreslením. Jedná se spíše o ponurý nádech, který klade větší důraz na dramatičnost. Proto se většina misí odehrává během noci anebo v podzemí. Hra se plynule drží na 30 snímcích za sekundu, až na chvíle v bouři, kdy se mohou objevit menší propady. Unreal Engine 4 se ukazuje v nejlepším světle, a to doslova. Na brnění a okolí si lze povšimnout detailních odlesků a v zarostlých oblastech zase oceníte stíny stromů kmitajících se ve větru. Prostředí ale nejvíce využijete během přestřelek, kdy se dá každý roh a sítka využít jako krytí, anebo také jako zbraň samotná. Můžete tak na nepřítele schazovat překážky a nebo během bouře využít sílu větru a poslat dozad nepřátelům nějaké to překvapení. Střídáte jeden zásobník za druhým, zatímco se schováváte v krytu a čekáte na další vlnu nepřátel. Systém to je fungující, ale krapet už zastaralý. Naštěstí v moment, kdy vás to už začne nudit, přijdou mise, kdy bráníte konkrétní bod. Budete moci postavit rotační kulomety, ostnaté dráty a nebo elektrické minivěže. Tyto momenty připomínají taktické tower defense hry pro více hráčů. S tím hra počítá a celou kampaň si můžete zahrát dokonce se svými kamarády online a nebo i lokálně ve split screenu, což v dnešní době je zázrak z širého nebe. Jen je škoda, že obranné mise jsou jediná nová mechanika příběhové linii. Ale i tak se příběh rozhodně povedl a necelých 10 hodin uteče jako voda. Nový díl by si měli pořídit nejen fanoušci série. Co je docela škoda je, že tohle je jedna z mála exkluzivit na platformě Xbox a nově i Windows 10. Snad přijde Microsoft s podobnými herními zážitky co nejdříve. Novému Gears of War se vyplatilo vsadit na dějovou linii mladého JD'ho a trošku pozměnit styl vyprávění příběhu. Za to vše si od nás hra odnáší doporučení 4 body z 5. Dnes pro vás máme v rámci Gears of War soutěž. 3 z vás získají Gears of War 4 na Xbox One a Windows 10. Stačí jako vždy zodpovědět jednoduchou otázku. Na jaké planetě se odehrává děj Gears of War 4? Za A Země, za B Sera nebo za C Mars? Svůj tip můžete zanechat na speciálním formuláři, který najdete na www.indian.tv.cz/soutěž. Není potřeba se registrovat. Pečlivě si ale přečtěte všechny podmínky soutěže, včetně její uzávěrky. Výsledky se dozvíte na facebookové stránce Indiana právě po jejím uplynutí. Přejeme hodně štěstí!